Dobrý den, vážení příznivci kanálu iFelandia TV. Já vás vítám již u dalšího pokračování ze hry OpenTTD. Dneska tu máme další díl a v minulém díle jste viděli, jak jsme začali stavět střídavou trakci. Já jsem vyřešil tady tu měnící stanici tak, že jsem udělal havraní hlavou HLNB a havraní hlavou HLNA. To znamená, že máme dvě různé stanice. Já teď ještě v rychlosti dám takhle, naučíme lidi chodit. Takže tady to bude s Bčkem a tady to bude s Ačkem skloučený. Tím máme pokryté celé město. V dnešním díle teda budeme pokračovat dále. Já už jsem tady trošku plánoval, takže užijte si timelapsík, protože bude timelapse a já tady postavím první kilometry této naší nové trati. Blbá místní zpráva nám tady nechce dovolit postavit další stanici. Co uděláme? Mohli bychom tady jenom okolí té stanice nové postavit. Takhle. PS, já vím, že ty dva plecháči nemají příliš mnoho příkazů, mají málo příkazů. A proč ty nemůžeš najít cestu? No jasně, no, tady ta bobina měla jet na jinou kolej, protože tady vlastně čeká na zboží. A ono zboží tady jaksi není. Tady prostě... Jo, tady jede ropa, dobrý, jede. Tady jedou dvojičky. Takže paráda. Takhle. Jinak vlaky nám všechny zastarávají, ale to nevadí. No, vy máte málo příkazů, já to vím. Ale já jsem je tam dal, abyste měli takovou náhledovku lepší. A teď já se podívám tady průměrné. A jestli mi dovolíte, tak já bych tady postavil... O, dovolíte, děkuji.
Tak, a máme tady Vectrona našeho. Prvního Vectrona. Sice je v barvách PKP Cargo, ale to nám určitě nevadí. Já jsem mu dal špatnou, omlouvám se, tak dáme ho do depa ještě. Ne, takhle. Do depa zajet, protože já tyhle ty vagóny nebudu používat, já použiju ty české a ještě ho musíme přestavět. Takže já mu tam nechám asi a víte co, já to celý. Tak EANOSy tam naklikáme, mezi to dáme nějaký EASY, bude to sedět? Nebude. Nebude. A dáme mu EASY, no. Tak, 7,2, teď konzol ještě stavíme na železnou rudu. Tak, už je železná ruda. Přestavět, ano. Tak, a teď už můžeš jet, jo. Tak, a my mu dáme, vážení, tady právě, že pojede tady tudy. Pojede semka vlastně do této stanice musí dojet. No a do Kolína to je kudy. Kudy to je do Kolína. Kde je Kolín? Kolín je tady, vidíte, že tady už probíhaly takový připravovací stavební práce u Kolína. Tady bude měnící stanice přímo tady u kolejí. Takže do Kolína jako na hlavní nádraží tady bude někde ještě další nástupiště, kde bude střídavá trakce, uvidíme, uvidíme. A tady bude měnící stanice tady u úvalu, jo. Dělám to pomocí směrování, aby jsme to dokázali odlišit. Takže Kolín je tady. Jo, dobře. A on dojede vlastně. On přijede semka. Takže já mu musím dát, aby projel touhle stanicí. A tady musíme dát ještě jedno směrování. Dejme tomu, že to bude stavědlo tentokrát opravdu. A tady dáme tohleto. A teď se podržte. My mu dáme tady konec příkazů. Proč to tam bliká? Nevím. Dáme tady. Tady dáme jenom jet přes, tak konec příkazů. Tady dáme jet přes, jo, jenom protože bez zastavení jet nemůže. No jo. A poté mu dáme už jenom to úval. Tam je ta ocelárna, takže on bude vlastně, on pojede pomalu přes celou mapu, jenom kvůli tomu, aby tam dokázal vyložit, tady vidíte, jak tam premávají vlaky, do úvalu. Ano, směrování úval, tady dáme jet bez zastavení přes, to klidně může být, a sem. Tady není elektrifikace. No, ale ocelárna přistoupila k tomu, že bude ekologičtější. Má nějakou výzvu od naší vlastně společnosti nebo od státu, že mají se snížit emise, takže my tady uděláme takhle elektrifikaci. Tak, a teď konc, vy si užívejte zase timelapsík, protože já tady naklikám, ještě potom naklonujem toho Vectrona a bude to. Tak, může sem teda přijet, tak, já už to tam mám, tady vyložit vše a nenakládat. A pak bude muset jet vlastně ještě znova. Thank you.
nám jede krásně ESO s banánem. Tady nám jede taky vlak, který jede do směrování pole. A ono si to je, ono právě ty vlaky si nachází sami svoji cestu. Nevím, proč ta železná ruda tady, když se podíváte do toho okýnka, proč to tak problikává, vidíte to. Ale nakládá to železnou rudu, což je fajné. Tak, já jsem tady udělal takovéto, tady ještě takhle kolej, aby ten vlak, co jede na stejnou směrce, mohl dojet na tu, to samý je tady, že jo, a říkal jsem, že to nebudeme asi víc řešit, protože vlastně ty vlaky si můžou volit svoji vlastní cestu. To znamená, že oni by měli vědět, kam oni potřebují, a ne, že my budeme vlastně směrovat vlaky. Díky těm směrováním vlastně můžete postavit vlak, který pojede bůh ví kudy. Jo, ale on je moc dlouhý, on se tam nevejde, kurva, tak to jde tak pomalu. Hele, kámo, zajet ještě do depa, prosím tě. Já už nevím kolik, 3,7 ho dáme. Bude takovej kratší, takovej. Tak, ještě jeden. Ale tady vyměníme teda vozy. Dáme tady tyhle ty EASy. A to jsem přepíst, 5. 4,2. 3,7 to bude stejné. Počkej, než jsi plnej. Jo, ty už jsi vlastně plnej. Já jsem ho nepřestavil, sorry. Sorry lidi, tak ještě jednou. Tady přestavíme. Tak a máš příkazy, máš. Tak můžeš jet. Tak přejmenujeme na PKP. PKP Vectron 2. Budeme ctít inventární čísla a tady to přejmenujeme. Máme to, vážení. No jo, a kapacity, no, on je jasně, poslední vůz je na uhlí. Takže já ještě tady dáme přestavět, boom, tak můžeš jet. A on zůstane to, ne? Jo, počkej, ty už seš tady. Sorry. Takže my musíme tyhle, chtě nechtě, tyhle osobáky zapojit do procesu, vážení přátelé. Protože budou sice pendlovat jenom, pojedou semka a pak pojedou tady po střídavině samozřejmě. Je to teda klasická souprava, to jsem vám chtěl říci. Je to teda klasická souprava, jsou to vlastně plecháče. A k tomu plecháč je 242. Viděli jste ho v minulém díle, když jsme měli vysvětlovací okénko na fotce z Brna. A poté vlastně máme tam sisla. A oni fungují úplně stejně, jakožto pušku. Hej, proč jedeš rovně? To nevidíte, jo, tohle, to se nestalo. A ty jeď. To se nestalo, tohleto. A proč jedeš tady, tudy? A bomba mají hnedka poruchu, no, to je hezký. A proč ty jedeš tady tudy taky? Jo, počkej, ty se tady nedostaneš. OK.
No nic, dejme tomu. Jdeme ještě chviličku, máme pár minutek. Tak jdeme se podívat, teda my jsme tady, se nacházíme a budeme teď stavět dlouhý traťový úsek od této stanice po tu další stanici. Takže dáme ještě poslední minutky timelapsíku a jdeme na to. Tak, tady to město nám nechce to povolit, prostě nechce ten koridor povolit, nechce, respektive koridor, to já se jich ptát nebudu, jo, ale nechtějí povolit výstavbu zastávky, tak máš smůlu prostě, zastávka tam nebude, takže já to tady postavím dál, takhle kousek, jenom, a... Takže jo, já se s váma pro dnešní video rozloučím. Bylo to takový trošku víc timelapsovější. Čekal jsem, že toho stihneme víc. My jsme si hodně dlouho hráli s těma vektronama dvěma. Takže já doufám, že se vám video líbí. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte určitě like, budu rád. Zanechte odběry, komentáře a já se na vás budu těšit zase u příštího dílu této série. Naschledanou.